Opakování, přímá čára, křivá čára, lomená čára, cvičení jedna, přečteme si zadání. Jaká čára je na obrázku znázorněna? Správnou možnost označte křížkem. Prohlédnu si tuto čáru, ta vypadá jako složená z dvou přímých čar, a ta, vlastně ne, jako kdyby to ta jedna přímá čára byla lomená, zlomená lomí se zde, je to lomená čára. Ano, zasvítilo to zeleně, mám to dobře. Tak tomhle jsem nepotřeboval žádné pravítko. To je čára naps narýsovaná od ruky, je to křivý, to je křivá čára. Ano, správně. Zde jsem použil určitě pravítko, podle kterého jsem narýsoval úplně rovnou přímou čáru. Přímá čára. Tak je. A co je tohleto? No, to je nějaký parník, nějaká lodička, ale to tady nemám. No, ale je to vlastně jedna čára, která se na začátku potká s koncem, nebo na konec se potká se začátkem. A tady v těch místech se lomí. Já si myslím, že je to lomená čára je to lomená čára. Fajn, takže tady na tom cvičení jsem se naučil rozeznávat přímou, křimou, křivou a lomenou čáru.